inženýrku Ivanku Kabelkovou, která pracovala velmi dlouho ve společnosti, která se specializuje na poradenství, ale ne konečným spotřebitelům potravin a doplňků stravy, ale poradenství výrobcům. My spolu jsme dokonce měli poslední 2 roky takový přednáškový formát, že jsme těmto pracovníkům vykládali, jak mají označovat své výrobky potravinářské a doplňky stravy, aby byly čitelné, srozumitelné, aby nebyly v rozporu s legislativou, aby prostě plnili funkci, kterou plnit mají. Takže Ivanka je specialistkou vlastně na takové nějaké legislativní minimum, které byste měli i vy znát. Dobrý den, já vás zdravím. Takže já bych vám tou dvouhodinovou prezentací dneska tady chtěla říct úplný základ, základní kritéria, základní parametry pro to, jak se orientovat při výběru, při doporučování doplňků stravy, protože z pozice vás, výživových poradců, zároveň spotřebitelů, vás tohle doporučení nemine. Stravy, jak vnímám zdravé, to znamená zdravé z mého pohledu se jedná o účinnou látku a o teda vnější obal, který je hodně zabalen do tobolky nebo do kapsle, možná to jsou i nějaké kapičky. A k tomu se teda ještě dostaneme v té formě. A pojďme dál. Já jsem měla možnost dělat legislativu pro tady tu společnost paní Kolárikové, určitě možná znáte, ona se zabývá i s Ivanem, napsala publikaci. To je naše poradkyně a napsali jsme spolu tu knížku o těch biorecepty. Tak, a ona mě, protože pochopila, vlastně všechno to má postavené na pestrý stravě a pochopila, že dneska je to bez doplňku stravy naprosto nemožný, tak mě požádala o revizi textu a já jsem teda tomu věnovala cca docela dlouhou dobu a v závěru jsem v podstatě došla, že ta její řada doplňků stravy je vhodná, zdravá a bezpečná. Já si to radši doma sama, ale to a nějaký pár vlastně byl okrádaný a v koši mu našli obalky, cizinové značky a okamžitě do druhého dňa vlastně byli obvinění oni, že to je v pořádku. Samozřejmě trvalo nějakou dobu, když jsem zjistila vlastně, protože rodné listy na tu danou surovinu. Takže pokud tady mluvím o doplňku stravy, který je pro těhotné a hlavní složkou je obohacené droždí, to znamená sacharonice, sterilizie, tak já si vyžádám tzv. Rodný list, specifikaci od výrobce, kde si ověřím, že ta surovina toho doplňku stravy je prosta mikrobiologického nebezpečí, že je prosta těžkých kovů, to znamená chemického nebezpečí, a že je prostá i fyzikálního, což v tomto případu je i když jako ozáření jsme všichni, takže ty suroviny jsou, ale v nějakém teda parametru. Je to právě to kalcium, je to ten vápník, na kterém jsem vám ukazovala povinné texty, značení, kdy ano, hlavní složkou je extrakt z červené řasy, což je úplně super, protože to přesně není ten uhličitan vápenatý, ta anorganická forma, o které tady mluvil kolega přede mnou. Je to ta přírodní forma. To znamená, pokud mi ten vápník splňuje ty kritéria na ověření suroviny a ty revize českého textu, nemám s tímhle doplňkem stravy naprosto žádný problém, abych ho doporučovala sama sobě a svým klientům. A pak jsem se vzala ještě teda vitamin C, protože úplně se neslučuju, i když taky funguje se syntetickou formou vitaminu C, což je L-askorbová, to všichni určitě víte, ale pokud nejsem schopná do sebe dostat
až 4 gramy, někdo říká 8 gramů vitaminu C v extrému. To znamená ve sportovním nějakým extrému nebo při nějaký viróze, tak toho vitaminu C se opravdu suplementuje, bych řekla, koňská dávka. Tak se mi líbí, že zde je čerpán ten vitamin C taktéž z přírodních zdrojů. Takže úplně na závěr možná říct, že ta kategorizace balený potraviny jako takové se netýká jenom doplňků stravy, ale právě potravin pro zvláštní výživu a potravin obohacený. A i k těm bych vztáhla ta svá kritéria, s kterými večer usínám, s kterými se ráno probouzím, jako je zdravé, vhodné, bezpečné. Tak, děkuji.